Zimní stadion v Olšinkách zažil dramatické utkání. Dalo se samozřejmě očekávat, protože na sebe v derby narazily týmy na 3. a 5. místě a hrálo se o pořadí pro play-off. Domácí chtěli bodovat a nakonec výhru vydřeli, i když v poslední třetině ztratili pohodlné vedení o 3 branky. Úvod utkání byl z obou stran opatrný. Až v 2. polovině první třetiny si domácí vytvořili větší tlak na branku soupeře. V 16. minutě pikal Vašek a domácí přesilovou hru využil Pelán, který přihrál na modrou Poskočilovi, který poslal na branku ránu jako zděla a Pelán ji tečoval tak, že Hamarič nemohl reagovat a střela zapadla pod víko 1-0. V 17. minutě chybovali domácí za hru v 6. Toho hosté využili téměř okamžitě. Po vyhrané buli se ke střele dostal Křesťan a střelou těsně nad ledem překonal domácího brankaře 1-1. Následovala šance Havla po střele Sobotky. Z využití rychlé akce se však radoval soupeř. V čase 19:11 zakončil pohotově opět Křesťan. Následoval výpadek elektřiny a první třetina se dohrála až po následném náběhu proudu a úpravě ledu. Druhá třetina vyšla domácím dokonale. Již ve 24. minutě Pelán mohl vyrovnat po akci s Velínským. Přesně zamířil a propálil Hamariče střelou k levé tyči 2-2. V rozmezí 26. a 30. minuty měli domácí plné ruce a nohy práce. V 31. minutě založil protiútok Dítě a následovala spolupráce Hrona a střílená přihrávka na Beneše, který si sjel do brankoviště a zakončil pod horní tyč 3-2. Domácí se dostali do varu, do další hluboké defenzívy hosty zatlačila trojice Tulis, Chvojka a Zdražil. V následném střídání této situace využil Hron, který založil akci, Havel zvýšil na stav 4-2. Do třetí třetiny měli domácí výhodu při silové hry z konce druhé třetiny a ještě než byli všichni diváci na tribuně, tak v čase 40:21 zvýšil na 5-2 pohotovou střelou Plachý po nahrávce Poskočila, který zavezl Kotouč za branku hostí. Hosté však nesložili zbraně, v rozmezí 43. až 44. minuty snížili na kontaktní rozdíl po brankách Svobody a Maška 5-4. Oslabení domácí ubránili, nikoli však trojici hráčů, kteří motali domácí v prostoru před brankou ve 49. minutě, když ze skrumáže vyrovnal Nguyen 5-5. Domácí trenér Schweinfurter si vzal oddychový čas. Do závěru utkání se změny v jednotlivých pěticích vyplatily, domácí vyrovnali opět hru. Usadili se v obraném pásmu soupeře, první šance nevyšla Havlovi, i když byl opět faulován, pokračovalo se ve hře, domácí stupňovali tlak a 23 vteřin před koncem si mezi kruhy najal na přihrávku Helínského Fink, který nekompromisně zavěsil nad vyrážečku Hamařiče a rozhodl utkání ve prospěch Horses 6-5.